Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o tom, jak přeměnit tukovou hmotu na svaly. Jdeme kouzlit, jdem na to. Občas se ke mně dostane tahle ta hláška, kde se mě nějaký člověk, kluk, holka, zkušenější nebo jakýkoliv člověk zeptá, nebo mě spíš vysvětlí svůj plán, jakože teďka jsem teda nabíral 10, 15, 20 kilogramů, pořádně jsem si udělal základ, abych měl hmotu, rozumíš, takže jsem nabral tuky, no a teďka ty tuky jakoby přeměním na svaly, protože, že jo, z tuku jakoby mě to mě pomůže přeměnit nebo udělat, ty tuky mě pomůžou udělat lepší svaly. To mě vždycky zarazí kudlu do hlavy, do břicha, no, nebo přesně obráceně, a nevím, co na to tomu danému člověku mám jako sakra říct. Protože vysvětlovat mu to úplně od začátku je úplně šílený, protože je to naprosto základní blbina, základní chyba, naprostej nesmysl, a takhle tělo bohužel v žádném případě nikdy nefunguje. Jak to někoho mohlo napadnout, nevím. Ale proto jsem se právě rozhodl, že natočím tohle video, ušetřím vám čas, pomůžu vám prostě vyhozený, ztracený čas, ztracený nabraný kila, který vám k ničemu vůbec nikdy nebudou, ušetřit, a doufám, že prostě začnete dělat věci správně hned od začátku a prostě nebudete dělat tuhle tu hovadinu. Nebo mít aspoň tenhle ten blbej, divnej, nesmyslný názor. Z tuku nikdy neuděláte svalovou hmotu, takhle naše tělo nefunguje. Prostě to tak není. Ještě než budeme pokračovat dál, prodloužím ten příběh, který slýchávám, ten plán, to, co se zrodilo v některých těch hlavách, kterým se mě rozhodli napsat, a abych jim poradil potom už. Jejich plán od začátku byl, začnu teďka jíst jako prasák, protože půjdu do pořádného objemu. Což je mimochodem strašně krásná představa, taky bych rád žral jako prase, taky bych rád nabíral 10 kilo za 2 týdny, aby měl se dobře, protože tolik jídla, to je jednoduchý, to umí každý. Prostě půjdu žrát jako prase, budu cvičit, naberu hrozně moc tukových zásob, aspoň tak 20 kilogramů nejlépe, a potom mávnu asi zázračnou nějakou hůlkou, nebo nevím co, změním něco v tréninkovém plánu, vůbec nechápu co, něco v jídelníčku, taky vůbec nevím, jako co se mění v tom jídelníčku, a prostě potom z ty nabraný tukový zásoby všude po celém svým těle, protože vypadám jak houba, se něco stane a ty svaly nebo ty tuky se najednou začnou měnit, mizet, a z těch tuků začnou růst asi svaly. Takováhle ta představa je, a já vždycky absolutně prostě jsem mimo, z toho jsem úplně z toho na rozpacích. Takže už po šestý asi tenhle ten, po tomhle tom videu řeknu, takhle tělo lidi nefunguje. Ušetřete si čas, nekažte si postavy, nekažte si zdraví, nekažte si náladu, nekažte si tu dobu, kterou jste dělali tuhle tu hovadinu, a tu dobu, kterou teďka budete muset zvrátit tuhle tu hovadinu. Vypadat dobře vždycky budete s menším procentem tukových zásob. Nějaký normální procento tukových zásob se dá úplně jednoduše udělat, každý se na to může dostat. Nikdo neříká, že musíte vypadat takhle, mít všude žíly, ale normální procento svalové hmoty, kdy vypadáte trošičku normálně, nemáte žádný pivní pupek, nevisí vám tady takhle věc, jo, nemáte 175 cm na břiše, budete vypadat normálně. Pokud se chcete cítit dobře, zhubněte. Tukové zásoby na vašem těle jsou naprosto k ničemu, ničemu vám nepomůžou. Teda krom toho, že je to taková izolační jednotka, pokud vám bude zima, tak čím víc tuku na sobě máte, tím tepleji vám bude. Potom taky se říká, že jako když ztroskotáte na nějakým ostrově opuštěným a nebudete týden jíst, ano, uložená energie v našich tukových zásobách vám pomůže déle přežít. Ale pokud dáte tyhle dvě věci pryč, tuky na těle vám k ničemu nejsou. Když budete hubenější, budete se cítit líp, budete vypadat líp, budete sebejistější, budete vystupovat mnohem energičtěji a doopravdy váš život bude jednodušší. Představte si, když si dáme tady nějaký příklad, máte 120kg chlapa a 80kg chlapa, který mu bude příjemnější ujít 150 metrů do obchodu a přinést nějakou tašku s obchodem, nebo vyjít nějakých 50 schodů, nebo prostě stát hodinu na místě, to je jedno, jakýkoliv pohyb.
Bude to příjemnější tomu 80-kilovému klukovi nebo tomu 120-kilovému klukovi? Ten 120-kilový ujde 50 metrů a bude muset 5 minut dejchat, aby to přežil vůbec. Váš život bude pohodlnější, příjemnější, budete se cítit lépe, pokud budete hubenější. Čili vynechejte nějakou tu jednoduchou část, kterou umí každej, nepřibírejte tuky. Je to k ničemu. Pokud chcete být zdravější, nebuďte obézní, nemějte na sobě tolik tuku a zhubněte. Pravděpodobně jste se stali obézní tím, že špatně jíte. To znamená, že pravděpodobně budete mít díky špatné stravě zvýšený cholesterol. To chcete? Ne, nechcete. Pravděpodobně jste jedli hodně sladkostí, pijete slazené vody, pravděpodobně máte náběh na cukrovku. Chcete mít nějaký problém s inzulínem, s cukrovkou? Ne, nechcete. Pravděpodobně nechcete mít ani vysoký tlak, protože když máte 120 kg nebo 100 kg, prostě máte obezitu, máte nadváhu, vaše tělo, vaše srdce se musí víc snažit, musí víc pumpovat, budete muset mít větší tlak, protože budete potřebovat větší námahu, budete vyvíjet větší námahu na vaše srdce, aby dokázalo utlačit všechnu tu vaši krev ve vašem těle. Pokud chcete být zdravější, znova to zopakuju, nemít nějaký problémy s inzulínem, s cukrovkou, s hormonama, s tlakem vysokým a podobnýma věcma, nebuďte obézní, zhubněte. Nemějte na sobě zbytečně moc tuku. No a taky nakonec, pokud chcete cvičit efektivně, pokud chcete budovat svalovou hmotu efektivně, což začalo vlastně ta informace v tomhle tom videu, že lidi nabírali tuk, aby ho mohli přeměnit na svaly, tak zhubněte nejdřív a potom začněte budovat svalovou hmotu. Když chcete budovat svalovou hmotu, potřebujete mít dobré hormony v těle. Potřebujete, aby váš inzulín fungoval správně. Potřebujete, aby většinu energie z jídla, kterou přijmete, šla do svalů a nikoli na udržování tuku. Když máte velké množství tuků na těle, vylučujete příliš mnoho estrogenu. Příliš mnoho estrogenu potlačuje vylučování testosteronu, to znamená, že my budujeme hůř svalovou hmotu, hůř regenerujeme, máme horší náladu, cítíme se víc jak holky. Když máme větší procento tukových zásob, znamená to, že máme na těle více zbytečné hmoty. Zbytečná hmota, aby se udržela, potřebuje energii. Kde vezmeme tu energii, když se snažíme do sebe rvát jídlo? My potřebujeme jídlo, aby jsme rostli, aby ta energie šla do svalu, do tréninku, do energie a ne na to, aby jsme vůbec dokázali udržet nějaký kupy špeků na sobě. Čili pokud budete mít míň špeků na sobě, budete moct jíst míň jídla a to jídlo se efektivněji vytvoří, přesune, doplní do svalových zásob, čili vy budete efektivněji dodávat živiny do vaší soulu a budete víc růst. A ještě jedna tahle věc navíc, co se týká inzulínu, pokud budete mít lepší toleranci, budete lépe využívat sacharidy, budete lépe ukládat tuky a bílkoviny, budete lépe, kvalitněji, efektivněji dodávat energii tam, kam má, a to je do svalů, nikoli do dalších tukových zásob. Shrnutí, pokud chcete efektivně budovat svaly, tak čím tlustší jste na začátku byli, tím hůř vlastně vám to teďka půjde. Takže pokud jste udělali celkovou tuhle tu chybu, že jste si mysleli, že naberete 15-20 kg tukové hmoty a teď to nějak zázračně přeměníte na tu svalovou hmotu, je to chyba. Opět zhubněte zpátky dolů a začněte kvalitně, pomalu a efektivně nabírat svalovou hmotu, když je proto tělo nejlíp nastavený. Má dobrou toleranci na inzulín, má dobrý tlak, máte dobrou náladu, cítíte se dobře, dokážete se hýbat, dokážete sportovat a dokážete doplňovat živiny tam, kam máte, a to je do svalů. Všechny tyhle ty body sečtený, budete se cítit, budete všechno dělat efektivněji, budete lepší, spokojenější a víc superhumanský člověk, než když jste udělali tuhle tu jednu jedinou základní chybu. A to je to, že jste věřili, že tuky lze nějak potom přeměnit na svaly. Prosím, vyvarujte se této chybě. Nedělejte to. Je to pověra, mýtus, tohle to neexistuje. Musíte vždycky doplnit jídlo správným tréninkem a správným jídlem, správným tréninkem doplníte energii do svalů a svaly potom začnou růst. Tuky v tom nehrajou, podkožní tuky v tom nehrajou vůbec žádnou roli. Jejich funkce je tepelná izolace a potom prostě zásoba energie, když třeba děláte kardio nebo když musíte držet hladovku, protože na 3 dny nebudete jíst. Pozor na to.
Nejjednodušší tipy, pokud jste nějak obézní, neumíte moc cvičit, neumíte moc správně jíst a nikdy jste nic nedělali, viděli jste tohle video a chcete se trošičku zlepšit, cítit se líp, schodit nějaký to kilo, tak začněte malinko správně jíst. Vynechte sladkosti, vynechte spálené věci, vynechte věci jako smažák s půl kilem tatarky. Začněte jíst malinko víc pravděpodobně, malinko víc pravidelně s menšíma porcema. Začněte používat nějaký trošku kvalitnější bílkoviny, trošičku kvalitnější, pomalu střebatelný sachary, což vám pomůže s tím inzulínem. A nevynechávejte tuky, ale používejte pouze kvalitní tuky. To znamená maso, vejce, oříšky, oleje, žádný spálený hranolky a podobné věci. Vynechte nějaký slazený nápoje. Začněte se hejbat, vstaňte z kanape od počítače z práce, běžte na procházku, 5 km, 10 km, projeďte se na kole, běžte si zaplavat, musíte se pohybovat, musíte bubnovat ve vašem srdci, musíte cirkulovat krev, tím budete mít větší energetický výdej, budete zdravější, protože kardiem se snižuje tlak. To znamená, vyřešili jsme inzulín, vyřešili jsme ten tlak. No a celkově, když to uděláte správně, budete mít větší energetický výdej než příjem, vaše tuky budou pomalu dolů, vy budete zdravější, budete lépe reagovat na další jídlo, budete budovat malinko více svalové hmoty, budete mít lepší metabolismus a budete se jedině zlepšovat. Takovýhle je správný postup. A pokud zhubnete, bude vás to pravděpodobně víc bavit. Začnete teda i pomalinku víc cvičit, začnete víc řešit to jídlo, začnete to počítat. A až se dostanete na takový level, kdy jste opravdu hubený a spokojený, tak už to stačí jenom udržet, anebo se tomu věnovat dál a dál a dál a zlepšovat se dál. Být pořádně závislý na novým životním stylu, ne válet se u počítače, být 5 let do smrti, ale pořádně zdravý, funkční člověk, který je sebejistý a má rád to, co vidí v zrcadle. To by pro dnešek bylo všechno, doufám, že jsem některý z vás namotivoval, aspoň jednoho člověka, doufám, že jsem namotivoval opravdu, že mu to pomohlo. A doufám, že změníte takhle jednoduše pár lidí z vás svůj životy. Pokud se vám video líbilo, pošli tam like, klidně video sdílej, v komentářích se mě ptejte, na co chcete. Snad odpovím, možná jo, možná ne. No a uvidíme, třeba tam bude nějaký další dotaz, o kterým natočím další video, který opět třeba pomůže nějakým dalším lidem. Děláme to tady pro sebe a pokud byste se chtěli podívat do popisu je pole pod videem, podívejte, nebráním vám, najdete tam odkaz na fitness.dk a tyhle ty hadry, Ryzen Chime, BCAčka, najdete tam odkazy na Verču, na Luxu a pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, začít měnit svoje životy, hubnout líp, cvičit líp, dělat nějaký kardio, cítit se líp, bejt sebejistější, pozvěte se mě na tyhle hranatý konce nade mnou, na můj e-mail a vymyslíme něco přímo pro vás, společně to dáme dokupy. Nezapomeňte kliknout na tu kulatou ikonku, to je odběr, každý den minimálně jedno video, 15.00, vedle mě tady dvě další videa, pokud byste se nudili, že jo, určitě se tam něco dozvíte zajímavého a dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman, já odsaď padám.